Na ušku, že dostaneš, jestli hned
Bohdá nebudete litovat. Co se rasy týče, můžete být úplně bez starosti. To se pozná na první pohled. Ovšem, vymiňuji si, že to, co se z toho spojení narodí, bude moje. No, či by to vlastně mělo být potom? Ne, počítám tak. Z 5 až 7 kousky. Mordy, jak ten se cítí. Prosím. Co tři? 4 snad 3!